Takže čau, tady Fiky.cz, já vás vítám u nového videa a dnes to bude první díl ze série Woodstalk. Ano, jak už jsem říkal, je to první díl ze série Woodstalk. O čem Woodstalk bude? V Woodstalku vám vždycky řekneme něco o kovaškách, které budeme v tu chvíli testovat. Řekneme vám, co si myslíme o ceně, jaké jsou naše pocity, jak se na ní hraje, komu bychom je doporučili a takovéhle věci. Bude to hlavně pro hráče, kteří si budou chtít zakoupit dané kopačky, takže doufáme, že vám tady tohle pomůže, nebo já doufám, že vám tady tohle pomůže v tom, abyste si Puma Evopower vybrali. Takže jak už jsem říkal, dnes si řekneme něco o kopačkách Puma Evopower. Tohle jsou tedy Puma Evopower Tricks, byly navrženy pro mistrovství světa. My si řekneme celkově něco o Evopowerech, protože kdybych vám říkal něco jenom o daném druhu, tak by to asi nemělo moc smysl. Takže my si řekneme něco o Evopowerech a můžeme se do toho pustit. Začneme celkovým zhrnutím kopaček Puma Evopower. Puma Evopower jsou podle mě jedny z nejlepších kopaček na trhu. Dodávají noze to, co noha potřebuje, přirozený pohyb, a tohle vám nedá podle mě ani kopačka Superfly. Prostě tohle jsou podle mě nejlepší kopačky, co můžete sehnat, jsou lehké, jsou flexibilní, prostě vaší noze dodávají přirozený pohyb a to je podle mě nejlepší pro každou nohu. V tomhle videu nesmím zapomenout říct, že ačkoliv kopačka má funkce jako je AccuFoam, Everfit, tak hlavně ten Everfit bych chtěl podotknout, protože to je vlastně flexibilita té kopačky. Říkám to v každém videu o těchto kopačkách a je to pravda. A myslím si, že tohle je opravdu skvělá věc, prostě tady tohle vám nenabídne žádná kopačka, žádná Nike, žádná Adidaska, prostě tohle vám nabídne jenom Puma Evopower. To je další důvod, proč si tyhle kopačky můžete zakoupit. Náš další bod bude, komu bych doporučil tyto kopačky. Tyto kopačky bych doporučil hlavně tomu, kdo chce pro své nohy jen to nejlepší. Tohle vám přinesou Evopowery. Na druhou stranu, kdybych měl vyjmenovat posty, které jsou nejlepší s těmahle kopačkama, tak je to podle mě post brankáře a defenzivního záložníka. Podle mě je to nejlepší pro tyhle ty posty. Dalším bodem je cena. Cena není až tak vysoká, sice tyhle Trixy, jelikož byly navrhnuty na mistrovství světa, tak stojí 4000 korun. Ale normální Evopowery nebo Evopowery, které nebyly navrženy pro mistrovství světa, stojí, když si chvíli počkáte, 3000 korun, což si myslím, že za tak skvělou kopačku není vůbec velká cena, na rozdíl třeba od Superflyu, které stojí 7000. Takže podle mě se tak tyhle kopačky opravdu vyplatí. Tohle video bylo opravdu krátké, chtěl jsem jenom podotknout, co je na těchto kopačkách úžasné a čeho byste si měli na první pohled všimnout. Já děkuju za poskytnutí těchto kopaček do Top 4 Football a snad se vám Woodstalk líbil. Pokud ano, ohodnoťte ho a napište nám do komentářů a možná při dalším Woodstalku na jiné kopačky, třeba Vapory. S tímto se s vámi loučí Frikik.cz.